Tak co, jdem na to? Jo. Ahoj. Čau. Dneska si zrecenzujeme naprostou novinku a to je Garmin Fenix 7. A že ještě nevyšel? No to vůbec nevadí, protože naše pocity ohledně těchto hodinek jsou velice bujaré, takže kdybychom náhodou tady měli nějakou šarvátku nebo něco, tak v pohodě, my si to potom vyříkáme u piva. A řekneme si, jak by mohly teda sedmičky vypadat, co by tam mohlo být navíc nového. A hlavně, co bychom si přáli, to je to nejdůležitější, co bychom tam sakra chtěli. No. Ano. Posunout někam řadu Fenix je docela oříšek, protože Fenixy 6 jsou prostě skvělé. Mimochodem recenzi máte tady dole v odkazu na Fenixy 6 a také je tam potom článek na Fenixy 6. Tak jsem si to vtlačil do úvodu takhle. Přesně tak a máte je dole v popisku, ne v odkazu, ale... Dole v popisku, dole v odkazu? No, já jsem to řekl špatně. To je jedno, nicméně tekom si tady řekneme naše přání, co si myslíme, že by tam mohlo být a vím, že se v tom docela sem tam rozcházíme, takže to bude velice zajímavé video. Tak se asi rovnou přesuneme na to nejdůležitější a to je otázka, nebo to, co zajímá hlavně vás, kdy vyjde nový Fenix 7. Takom si projdeme takovou časovou osu, protože Garmin dodržuje takové takzvané dvouletky. Víceméně slovo dvouletka asi nechci úplně říkat, ale je to tak. Je to tak. V lednu 2017 vyšel Garmin Fenix 5, potom v červnu 2018 vyšly vlastně 5 pluska. V srpnu 2019 vyšel Garmin Fenix 6. 2 roky po vydání pětek. Přesně tak. Poté vyšlo v červenci 2020 Fenix 6 Solar a 6S Solar. No a v září? 2021, že by Fenix 7? Že by Fenix 7? No my bychom za to byli hodně rádi, ale vím, že Garmin to už porušil jednou tuto dvouletku, ačkoliv ještě není konec roku, takže třeba se dočkáme, protože my jsme se na jaře strašně těšili na to. Jsme si říkali, už je to 2 roky, co vyšly 945, protože ty vyšly na jaře roku 2019 a my jsme si říkali, jo, že by vyšly 955, ale bohužel vyšly. Mega jsme v to doufali, ale bohužel vyšel vlastně model 945 LTE, který sice trošičku schudnul, přidal LTEčko na bezpečnostní funkce a na live track. U nás, ale u nás se neprodávají, takže v České republice nic moc nového. A proto čekáme, co ti fiškusové z Ameriky vymyslí. Takže se ještě spekuluje o tom, jestli vyjde Fenixy 7, že by to mohlo vycházet na ten září, říjen tohoto roku. A pokud nevyjdou Fenixy 7, takže by vyšly aspoň ty Fenixy 6 plus, protože vyšly Fenixy 5 o rok později, vyšla vlastně upgradeovaná verze plus, tak by teoreticky mohly být i 6 plus, protože co jsem tak projížděl fora, tak hodně argumentů potom bylo na to, že Fenixy 6 jsou tak dobré hodinky a furt se tak hodně prodávají, že třeba Garmin ani nebude motivaci k tomu, že by udělal nový model. Ale myslím si, že pokud nevydá ten nový model do konce roku, tak budou veliké masivní protesty a před Garminem v té Americe budou stát s těma. My chceme sedmičky. A oni otevřou okna a řeknou, dostali jste Endura, dostali jste 945 LT, dostali jste Venu 2, tak nekyprejte. Je fakt, že vydali Endura, no. Tak uvidíme. Nicméně, my se podíváme, co bychom tam chtěli. Tak den má, to už nebudeme zdržovat. Tak se pojďme vrhnout na první kategorii, rozdělili jsme to na různé názvy a to je první je design. Tak co bychom chtěli? Bude Fenix 6 podjetě? Myslíš Fenix 7? Fenix 7, pardon. Já si myslím, že by rozhodně mohli zkrátit ty okraje nebo zmenšit ty okraje okolo toho displeje, protože ten prstenec černý tam je prostě úplně na prd a ty hodinky by dostaly okamžitě úplně jiný nádech a hlavně doufám, že trošičku zlehknou. Já si myslím, že by mohlo vyjít více titanových modelů, upřímně. Že Titan bude používat třeba, já nevím, i s Corning Gorilla Glass klíčkem, nejenom v kombinaci se Safírem. A potom bychom se mohli dočkat, že třeba o 10 gramů spadne každý model. Takže uvidíme, jestli to tak bude nebo ne. No. Jako já osobně si myslím, že by to mohlo přijít, protože 745 zhubli, vlastně ubrali jenom ten rámeček okolo a displej je úplně stejný jako u 945. Ano. Co se týče 945 LTE, taky zhubli. Vlastně ten Fenix se jako snaží, nebo Garmin se obecně snaží jako furt tak nějak dávat ty modely, dávat jim dietu, aby byly čím dál tím menší a menší. Jako samozřejmě nemůžou je úplně zmenšit, protože 6X jsou strašně oblíbené právě tím, že jsou velké, ale myslím si, že když využijou maximum toho prostoru vepředu, jak si říkal ty, že by se zbavili toho černého rámečku vepředu, tak to bude úplně ideálka. No a hlavně by se mohli zbavit dietně toho silikonového řemínku a dát všude prostě nylonový pásek, který je prostě absolutně skvělý a myslím si, že by se mohl začít dělat ve všech variantách, nejenom v šířce 26, ale i v 22 a v 20 a tím bys vlastně jako zhodili strašně hodně z té váhy, protože vemte si, že řemínek na 6X silikon má nějakých 26 gramů a ten nylonový pásek má prostě 5 gramů, což je prostě úplně někde jinde. Jako já
osobně si nestojím za tím, že by to měli vyměnit, protože silikon má spoustu výhod, je takový jako, že se hodí kamkoliv, můžete s ním do vody, drží pěkně na ruce, ale to i ten nylon, a myslím si, že i životnost bude rozhodně delší u silikonového řemínku. Nemám to potvrzené, ale myslím si, že to tak je, potom počase se na nylon vytahají ty očka a podobně, ale co by se mi hodně líbilo, ačkoliv teda by to zvedlo cenu hodinek, tak je, kdyby byl silikon a v balení by byl právě i ten nylonový řemínek, což se vlastně takom dělá u Tacticsu Delta, takže kdyby se to udělalo i Fenixu 7, tak by to byla úplná ideálka. No, je to docela dobré, ale já si třeba nemyslím, že ten nylon by měl menší výdrž než právě ten silikon, jako ty ještě málo sněhu počural u chytrých hodinek, takže nevíš, jak dlouho se nylon vlastně ničí, jo? Ale já si nemyslím, takže a to jsou ty věci, co máme trošku rozdílné. Si myslím, že se vytáhne očka, že za chvilku bude hnusný. Jako rozhodně by bylo fajn, kdyby tam dali oba dva a člověk si mohl vybrat. Jo? Ten nylon je zase takový formálnější, teda silikon je zase takový formálnější za mě. Jo? Jako já osobně, takže... kdyby si myslím, kdyby tam dali nylon, který je na Tacticsu, tak to vydrží dál než silikon, to rozhodně. No, ale jestli tam dali... Ale prosím? Ten je na prd, jako na normální nošení. Já ho mám co tvára. No ale kdybyste tam dali nylon od Endura, tak to se za chvilku rozpadne, si myslím, při nějakém těžším užívání samozřejmě. No, a taky by ho nemuseli prodávat za 13 stovek. Tak se vrhneme na ovládání, kde si myslím, že je to jedno z mála jako prostoru ve recenzi nebo v tomto videu, kde se shodneme. Já osobně si myslím, že Garmin rozhodně nesáhne pouze pro dotykový display. To by pro cílovku Garminu a obzvlášť Fenixu, jako té generace Fenix, prostě absolutně nedává smysl pro tuto cílovku. Co si ale myslím, na čem by možná Garmin mohl uvažovat, tak je duální ovládání. Ačkoliv já osobně v něm nevidím takové využití, tak to má za mě jedno velké využití a to je v mapách. Protože vím, že spousta lidí bojuje s tím, že chtějí si přiblížit mapu, chtějí se posunout mapě, chtějí si to prostě jako pěkně zobrazit a ty tlačítka prostě na to nejsou úplně jako přizpůsobená. Vím, že Matěj ten předtím říkal takový jeden poznatek, který si ho můžu říct, který na něho chci reagovat, tak je to to, že Garmin na to nemá tak rychlé vykreslování, že to nebudou stíhat, ale já si myslím, že by mohli stáhnout po nějakém alternativním řešení, kdyby tam nemuseli dávat dotykový displej, ale třeba nějaký jako PIDI analog nebo něco takového, co by bylo vyřešené hardwareově a potom by se mohli pohybovat pěkně po té mapě. No, jako já si myslím... Jsem tě nechtěl pustit ke slovu, protože vím, že už mě si pak nepustil ty. Ne, jako co se týče displeje a takovýchhle věcí, vedou se strašné války, tlačítka do ovládání dotykem, kombinatorika a takovéhle věci. Já jsem i ten, co chce ovládat hodinky jenom tlačítkama, ale myslím si, že Garmin se tomu dřív nebo později nevyhne. Ten trend těch dotykových displejů je i bohužel na outdoorových hodinkách, já s tím sám nic neudělám, takže prostě on tam bude a je fakt, že by se ovládaly fakt lépe ty mapy, jo. Kdyby tam byl ten dotykový displej. Ale nevím, jak to bude, protože když si vezmeme Sunto 9, vezmeme si Polar Grid X, Vantage V, Vantage V2, tak všechny ty hodinky jsou strašně sekavé. Všechny hodinky s tím vlastně kombinatorikou, ovládání i dotykem i tlačítkama, tak mi přijdou strašně sekavé celý ten prostě to vnitřní prostředí. Takže já doufám, že pokud to Garmin udělá, tak to dovede k dokonalosti a bude to mít stejně rychlou odezvu, jak to tlačítko a bude to fungovat. To je jediné, co si přeju. No a uvidíme. Já bych ještě argumentoval tím, že jsou hodinky, které mají duální ovládání a není to tak špatné. Například Sunto 7 se dají plně ovládat tlačítky dotykovým displejem a musím uznat, ano, je tam prostě jako... A jak dlouho vydrží Sunto 7? Ano, to jsem chtěl dodat, kdybych mě nechal domluvit, že vydrží málo, ale já si myslím, že Garmin je dostatečně šikovný na to, aby tady toto, aby se s tím jako pěkně poprali, protože mají modely, které jsou dotykové, třeba Vivo Active 4 nebo Venu 2, které jsou prostě plynulé a přijat tam ty tlačítka, tak si myslím, že to asi takový problém není. Ale líbilo by se mi, kdyby teda u těch map, kdy už by tam nebyl nějaký ten dotykový displej, tak kdyby to pořešili jakoby ten pohyb v té mapě skrze jako nějaké hardwareové řešení, na které my jsme moc malí pánové. Mně by se ten joystick líbil, jako co si říkal, ten by byl docela zajímavý přidat. Tam fakt něco, co by s tím šlo ovládat, jako já si myslím, jako do všech směrů prostě. Ano. Něco podobného má vlastně teďkom Koros na svých hodinkách, on tam má takovou vlastně hýbající korunku, jo? Takovou klasickou. Takže kdyby tam přidali jenom tohle, tak si myslím, že to může být super. To byla paráda. Jo. A samozřejmě na to se navazuje i sklíčko, jestli tam bude klasický prostě Corning Gorilla Glass, a nebo jestli tam bude safírové sklíčko s dotykovou vrstvou. Je tam strašně hodně nových věcí a já si myslím, že možná proto nás nechávají na ty sedmičky tak dlouho čekat, protože oni to musí doladit do 100%. Protože Garmin si zrovna nemůže dovolit vydat Fenixy, které budou poloviční.
Nebo budou prostě Fenixy 7, které budou jako jenom trošku upravená verze Fenixu 6, tak musí tam prostě jako dát něco, co bude obrovský posun kupředu, protože konkurence hodně rychle, Samsung teď bude třeba hodně dopředu, takže musí prostě spěchat. Vrhneme se ještě takom na, nebo chceš ještě něco dodat? Ne. Vrhneme se ještě takom na display, protože ten si myslím, že je taky dobré zmínit, protože si myslím, že Gami určitě sáhne po transfektivním LCD, protože pro cílovku Fenixu to dává absolutní smysl. Cílovka Fenixu se pohybuje neustále venku pod čirým nebem, chtějí prostě na ty hodinky vidět neustále, chtějí prostě velkou výdrž baterie, který právě transfektivní LCD svou úsporností dokáže tady to udělat. Co si ale myslím, tak by mohli posunout pixely, protože ten display Fenixu 6 není úplně špatný, ale prostě když se podíváte okem pořádně, tak tam jako nějaký ten pixel uvidíte, co si myslím, že by mohli posunout. Ale přímo v článku jsem vlastně říkal, já to jenom dopovím, dej mi chvilku, přímo v článku jsem vlastně psal, že kdyby Garmin chtěl předat pixely a ovlivnilo by to výdrž baterie, že by se zkrátila, tak bych ty pixely radši nechtěl. Ne, jako všude je prostor pro zlepšení a vememe si, že Endura už prostě mají zlepšenou baterku na úkor prostě pixelu a takové věci, jo. Takže prostě uvidíme, jak to bude u sedmiček. Já si myslím, že budou lepší, zase ten display musí být prokreslenější, prostě musí jít s dobou, jo. Nejde se zastavit někde a dát tam to samé. Tenhle pruser už udělali u Forerunneru 55, jak tam dali prostě display ze 45, jo. A je to Minecraft jak svíňa, jo. Takže ale prostě já doufám, že ten display bude krásný, dobře čitelný na slunci a já od toho víc požadavků vlastně asi nemám. Když mluvíme o tom slunci a o té baterce, tak se můžeme dostat pohodlně jako k dalšímu odvětví a to je právě výdrž baterky. Samozřejmě Fenix v tady tomto je prostě jako, nechci říct titán, protože máme tady Korosy, máme tady, jsou to devítky teoreticky, jo, ale dobře. Jo, ale dobře. Takže jakoby Garmin v tomto je docela titán, protože na úkor toho, kolik mají sportovních chytrých funkcí, jak dlouho ty hodinky vydrží, tak ta výdrž je opravdu skvělá, ale představili Endura, které vydrží ještě víc a kdyby Fenixy dokázali to, Fenixy 7 to stejné jako Endura. S mapama. A navíc by ještě měli, jakoby, protože teďkom současně vlastně jsou solární verze Fenixu, které ale ten solár nedokážou tak pěkně zpracovávat jako právě Endura. A kdyby ten systém dali úplně stejný do Fenixu a třeba ho ještě nějak posunuli dále, tak si myslím, že to bude super. A dalo by se spekulovat i nad tím, jestli třeba soláry nebudou úplně ve všech modelech. Já si taky myslím, že právě solár asi bude úplně ve všech modelech a hlavně, jak se furt bavíme o těch výdržích, čteme vaše komentáře, sem tam je tam komentář, že Korosy mají třeba stejnou výdrž baterky jak Fenixy, ale musíte si vzít, že Fenixy prostě toho umí trojnásob, jo, když to tak řeknu. Mají prostě vykreslené mapy a tak dále a tak dále. Proto jsem to zmiňoval na úkor těch chytrých a sportovních funkcí, to je fakt pravda. No. Přesně tak, jo, takže prostě Fenixy mají třeba stejnou výdrž jako Korosy, ale ty funkce jsou úplně někde jinde. Jo. Jako pak takže je otázkou, jestli ty funkce jako využijeme, nebo ne, ale jako od toho si ty hodinky jako i kupujeme, že? Ale přesně, jo, ale co se týče toho solaru, ještě dodám, že vlastně Endura mají dva solární panely, jeden má 10% propustnost a jeden má 100% propustnost. Takže když se dostanou dva ty solární panelky i do Fenixu 7, tak to může mít už třeba 30% pomoc k baterce a to už je docela takové zajímavé číslo a možná i já bych uvažoval nad tím, že to už je prostě pro mě zajímavé, abych si buď koupil solár variantu, nebo abych přemýšlel sakra, Fenix 7 je to pravda. Potom zase otázku, ale si to udělají, protože si podkopali Endura. Právě tak, nechci to jako, že úplně no prostě, kdyby udělali Fenixy 7, které by dokázali úplně to stejné jako Endura a měli by tu funkcionalitu všechnu, kterou mají standardní Fenixy, tak automaticky Endura v ten moment ztrácí smysl. No. Protože nechci si kupovat Endura, nebo mít tady model jako na půl roku, když potom přijde jako další model, který absolutně jako zhodí ty Endura. Ale zase teď si vem to okýnko, že Endura ztratili na ceně, takže oni si připravujou půdu. Jo, jako je to tak, Fenixy Endura jako hodně ztrácejí na ceně, což se často děje před releasem něčeho nového, něčeho velkého. Takže si možná připravujou půdu na to, že to bude prostě velká pecka, ty sedmičky. No, tak se vrhneme teď na senzorovou výbavu, protože tam Fenix, řekněme, asi nemá takový prostor před sebou, protože Fenixy 6 mají prostě hromadu senzorů, jako co je senzor, tak Fenixy 6 ho prostě mají. Jediné, co nemají, tak jsou vlastně senzory, které jsou typické spíše pro městské hodinky, jako jsou třeba EKG, měření krevního tlaku, po případě potom vím, že třeba i Oltu si měří dokonce teplotu těla, což je, nebo teplotu kůže, což je taky zajímavá funkce, ale je otázkou, jestli tady tohle je něco, co úplně chce ta cílovka toho Fenixu. No, proto...
Jako vyloženě to záleží. Teďkom třeba jsme měli představení nových Samsungů od čtverek a představili i ten biometrický... Dole v popisku. A představili i ten třeba biometrický senzor, který měří vlastně svaly, tuky a takové. To by bylo pro Fenix rozhodně zajímavé. To je rozhodně zajímavé i pro cílovku Fenixu a já si myslím, že tam mají prostor pro zlepšení a tohle by mohli přidat. To samé EKG a tlak, myslím si, že k tomu hodně nutí i ty další firmy něco takového přidávat a přidat tam ty lifestyleové funkce, protože přece jenom Fenixy si kupujou i lidi do města jenom proto, protože vypadají sakra dobře ty hodinky. Jo. Takže jako biometrický senzor, to máš pravdu, to by se mi tam hodně líbilo. To kdyby tam bylo, tak to by byla těžká parada. EKGčko, krvní tlak, popravdě asi jako úplně nepotřebuju, ale pro samozřejmě jsem to, je to jen můj názor. Potom se najde jako někdo, kdo by řekl, jo, to bych tam jako rozhodně chtěl. Co by se mi ale líbilo, což už je trošku jiná písnička pro mě, tak je upgrade senzorů. Ať už je to tepovka, protože tekom u Venu 2 jsme se dočkali vlastně nového snímače tepové frekvence a kdyby se úplně stejného snímače, ne-li lepšího, což si ale nemyslím, že toho stejného spíše, tak se, jestli se dočkají i Fenixy 7, což si myslím, že určitě, tak to bude jako parada, protože posunout se někam právě v měření toho tepu ze zápěstí, v měření toho okysčení krve, což se právě posunuli dále, tak si myslím, že jako úplná paráda. Jo, jako ta Elevate 4 měří sakra dobře na těch Venu 2 a musím říct, že to jsou prostě jedny z nejlepších hodinek na měření tepu ze zápěstí, když to řeknu. Jo. Někdy moje 945 prostě nestíhají, jo, s tepem ze zápěstí a je to docela sranda, co jsem tam sledovat. Jo. Takže tak a rozhodně i třeba kdyby vylepšili trošičku kalibraci barometru, teď jsme zjistili, že někdy tam mají takové průsery, že třeba to lítá o 10 do 20 metrů, což není prostě úplně ideální. Vím, že teďkom dokonce 5. srpna vydali i do šestek nějakou novou aktualizaci, teda je to teda beta firmware ještě, ale vím, že je. Takže uvidíme, můžeme se těšit podle mě na hodně husté hodinky v tomhle tom směru. No a kdyby nechtěli posunovat měření tepu, tak se pak ještě vybízí vatáž. Ještě vatáž, no ale to není senzor, to je vlastně měřené z GPSky, z tepu. Takže no spíš jako nový algoritmus. Nový algoritmus. Nový algoritmus pro výpočet prostě toho výkonu. No. Ten výkon je fajn, protože když měříte vlastně výkon při tom sportu, tak on roste rychlejíc, nebo jakoby je to rychlejší ukazatel než tepovka. Já už jsem to tady vysvětloval, že tepovka jde takhle krásně, prostě takhle se zvedá pomaličku, ale vatáž vám vystřelí hned s tím, když zrychlíte. Jo. Takže každý ten algoritmus na vatáž je o něčem jiném. Popisoval to vlastně Rostia Bajtek v jednom z našich článků, myslím, že na Polar Vantage V2, když tak necháme v popisku. Ale ta vatáž vždycky začíná sice někde jinde, ale potom už vám to ukazuje docela hezky, takže když si zvyknete, kde co, jak, proč, tak si myslím, že se podle toho dá docela dobře řídit a i v trailu je to docela fajn používat. No a vrhneme se ještě na takový lifestyleový senzor, a to je LTEčko. A ještě LTEčko. No. Jako LTEčka jsme se dočkali vlastně už na jaře, to je v modelu 945, kdy vlastně LTEčko se používalo pouze jako bezpečnostní a sledovací záležitost. To znamená, že pokud se vám třeba něco stane, můžete vlastně kontaktovat bezpečnostní centrum. Pokud třeba chcete mít vlastně funkci live track a nechcete mít u sebe telefon, tak vlastně můžete sdílet data o vás přímo z hodinek a nepotřebujete k tomu prostě ten telefon. Ale samozřejmě všichni očekávali, že LTEčko bude prostě jako LTEčko a tím myslím to, že ty hodinky budou schopné z nich jakoby telefonovat, nezávisle bez telefonu, což by byla těžká paráda. Ono by to bylo strašně super a myslím si, že tohle i ta cílovka toho Fenixu fakt využije a jako mega využije. Třeba já, když si představím, že běžím horský závod a nemusím mít u sebe telefon, protože mám hodinky s LTEčkem, tak je to prostě bomba. Odpadá mi další prostě váha, odpadá mi další věc, o kterou se musím starat. Přece jenom dotykové mobily, já když mám městský dotykový mobil, tak je to prostě napitel, protože prostě může se kdykoliv rozbít, cokoliv se stát. Není to úplně příjemná záležitost mít to všechno v hodinkách, bomba prostě. A teď, že tady by to bylo LTE a mohlo by si spouštět si Spotify písničky, playlisty, taky podcasty, super, všechno, super, to je úplně těžká paráda, ale myslím si, že se toho nedočkáme, tady tohoto. Nemyslím si, že je to směr Garminu posunovat se v těch jako místkých, ale spíše to, co nejvíc dát do toho sportu. Ale no. Konkurence tlačí. Kumbe. Nebo si udělali 945 LTE a připravili si tu pudu, nasrali všechny upřímně a teď přijdou ze sedmičkama a udělají bum a je to tam. No uvidíme. Jo. Tohle je zrovna věc, kterou fakt uvidíme a hodně nás zajímá.
Co se týče vlastně lifestyleových funkcí, které hodinky jsou schopné monitorovat během dne, tak si myslím, že Garmin v tomto ohledu odvádí fakt hodně dobrou práci. Hodně se to posunulo právě s modelem Venu 2, který dokáže vlastně odhadnout fitness věk, má tam ten zdravotní snímek, má prostě jako hromadu různých feature k tomu. Já vždycky říkám slovo feature, mi se to strašně líbí, abyste prostě se dozvěděli jako co nejvíce o vás. Takže tam si myslím, že ta půda už je dobře rozdělaná, dobře, takže myslím, že tam jako není kam se posouvat. Co by jině mohli dodat, tak je třeba monitoring hluku, který je třeba v Apple Watchích, ale to si nemyslím, že něco úplně jako stěžejního. No je to o tom, že by museli tam dát ten mikrofon konečně, museli by tam dát nějaký ten prostor pro ten mikrofon a potom, když už tam jednou přidají mikrofon, tak právě může padat to LTIčko, můžou padat další věci, jo, prostě ohledně toho, takže záleží, jestli se tam tím vydá. Hlavně ale to další průzor, kde může vniknout voda. Ano, jo. Ale je třeba věc, kterou by mohli přidat, to mají veškeré čínské hodinky a to monitoring šlofíku. Jo, prostě jdete si přes den schrupnout, tak vám to zmonitoruje a třeba i kdyby to přidali potom do výpočtu body baterie, tak by to třeba bylo super, jo. Protože samozřejmě jako do body baterie to padá, i když si dáte šlofíka, tak vám spadne tep, že jo, a máte to v té body baterii, ale třeba by to mohlo být ještě přesnější a je to docela fajn, a když to umí hodinky za 1500 od prostě Amazfitu, od Xiaomi, tak proč by to nemohl mít Garmin za tak moc peněz. Jako hlavně my se bavíme o tom šlofíku, což je taky důležité, protože samozřejmě to ovlivňuje to body baterie a tak dále, ale co si myslím, že je nejdůležitější, tak spousta uživatelů, kteří mají Garminy a chodí třeba na noční a chtějí se, se vyspat během dne, tak oni prostě nemají šanci získat ten monitoring toho spánku, protože oni spí jako regulárních 8 hodin, ten spánek může být úplně stejně kvalitní jako v noci, ale prostě jako těch dat se nedočkají, takže pro ně to spíše znamená to, že že vlastně vůbec nespali 24 hodin, což jako není pravda. Tak se vrhneme na sportovní funkce, což je takové hlavní pole, Garmin dneska furt zmiňuje ta pole, že? Tady jsem se toho docela bál, protože Fenix 6 už nastavil laťku hodně vysoko, co se týče sportovních funkcí a nejen Fenix 6, vlastně celý Garmin jako je protnutý tím, že jsou postavené na sportu. Takže u Fenixu 7 jsem se nebyl úplně jistý, kam to dál posunout. Co by se mi líbilo, a tady přijde z pravé strany přijde strašný oheň, protože s tím strašně nesouhlasím, a to je odhad hodnoty VO2 Max, ne pouze po celých číslech, ale po desetinách. Je to něco, co už nastavil třeba Apple Watch, má to dokonce i Casio GBDH1000, což mi přijde zajímavé, že Casio to mají, ale víceméně jde o to, že VO2 Max jako vždycky musíme čekat, než se to přehoupne o tu jednu celou jednotku. Takhle bychom víceméně jako mohli sledovat třeba posuny třeba v rámci jako týdnu, dnů, jak se zlepšujeme, protože by to třeba skákalo o ty desetiny. Matěj už tady krutí hlavu, protože s tím nesouhlasí, nemě domluvit. Mně se to prostě jako líbí jenom proto, že přijde mi, že je jiné, když má člověk jako VO2 Max 56,1 a má VO2 Max 56,8 nebo třeba 6, aby se to ještě, protože tam třeba 56,6 by se to vždycky zobrazilo třeba na Garminu 57. Mně to přijde takové, že by tím už jako by vznikla nějaká autorita, že by prostě potom Garmin mohl říct, hele, máme tak přesný algoritmus, že to můžeme klidně jako vypočítat i po desetinách, není problém. No já si myslím, že prozatím to potom právě nešáhli kvůli tomu přesnému algoritmu. Vememe si, že to VO2 Max je fakt jenom prostě počítáno z ruky, je to prostě odhad, není to prostě čisté měření v laboratorním prostředí, jak se to měří u sportovního lékaře s maskou, se vším, jo. Je to úplně něco jiného, takže tam to jako relativně chápu, že prostě VO2 Max je měřeno i na desetiny a má to nějaký smysl, ale v těch hodinkách to za mě absolutně smysl nemá a nemyslím si, že třeba Apple nebo Casio má tak přesné to měření, aby to mohli dávat po té desetině, když to dávají, jo. Takže jestli si Garmin potom na to troufne, tak určitě beru, super fajn, ale že by to byla nějaká funkce, která by mě zvedla ze sedadla a říct sakra, to musím mít, to prostě není vončo. Za mě třeba ta wattáž by byla lepší, protože tu wattáž přidal teda Polar, což je fajn, ale to VO2 Max mi přijde takové jako skoro o ničom, jo, protože to VO2 Max už tam prostě je. Takže kdyby ještě třeba zlepšili tréninkové doporučení, to by bylo fajn, protože někdy tréninková doporučení nechci říct, že blbnou, ale prostě jsou, že celou dobu vás to buď žene do rychlosti nebo za zlepšením VO2 Max a nebere vůbec v potaz to, že se třeba chystáte na závody a nebo že zrovna máte prostě, že běháte v jednom určitém tempu prostě dlouhé tratě, tak to vůbec nebere a Garmin vám vlastně napíše, že jste neproduktivní, že nic neděláte. Takže to by bylo fajn a kdyby se tam dostala funkce Nightly Recharge vlastně z Polaru,
což je ještě zlepšení vlastně monitoringu spánku a dobu odhadu regenerace, tak to by bylo taky super, protože ta regenerace mi taky někdy přijde taková směšná u toho Garminu. Co by se mi třeba ještě líbilo, tak jsou rozhodně jako vylepšená animovaná cvičení, ať už je to pro posilování, nebo co by se mi líbilo úplně nejvíc, tak třeba nějaké tréninky na techniku běhu, které by potom jakoby dokázali i graficky vyobrazit, jako jaká je ta správná technika, jak to dělat a tak dále. Vím, že je to takové ošemetné, že to třeba potom může mít spíše více problémů než užitku, protože ne každý to třeba musí úplně přesně pochopit, jak je to vyobrazováno. Právě, je to něco, co se ukazuje jako asi nejlépe jako názorně, nebo skrz nějaké videa, články a tak dále, je to podrobně sepsáno, ale myslím si, že pokud by to Garmin jako nějak vymyslel hodně dobře, hodně šalamoucky, tak by to šlo jistým způsobem. To by maximálně mohlo fungovat vlastně na tom, na jak ti měří ten, jak se tomu říká, to se používá při klavíru, jak hraješ ten metronom. Cink, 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 podle metronomu, přesně tak, jo, že by vám furt metronom jako trenér říkal prostě tak a jdete do toho špatně a tak máte jít dobře. Co jsme tam ještě měli? Jo, takže to jsem ještě chtěl, Veoreo Max pro cyklisty. Je to vlastně Max pro cyklisty. Je to vlastně něco, co řešíme hodně, hodně často, protože se na to všichni ptají, proč to nejde. Většinou to jde právě jenom s pedály, se speciálními pedály powermetry, které změří ten výkon. Ale nějakou řekněme, je to odhad a myslím, že i ti cyklisti, protože asi po běžcích je to taková jako druhá nejčastější jako skupina, tak by to šlo. Já vím, že na F3 to ještě měli, že se to dalo z pásu změřit z hruďáku, že se dalo změřit to VO2 Max, ale pak to zmizelo úplně nenadále. Takže si myslím, že to stáhli. Takže kdyby se to vrátilo. No. Uvidíme, no, ale jako myslím, že cyklisti by si to zasloužili, tady toto. Určitě. No a to už asi úplně, ale úplně všechno. A já bych ještě pro ty cyklisty přidal ještě jednu věc a myslím si, že by bylo fajn, kdyby cyklistům se taky zobrazoval vlastně jejich výkon nějakým způsobem, jak máme při běhu, výkon podle VO2 Max, predikce času a takové, tak kdyby to bylo i na ty cyklisty, že byste si třeba zvolili váš primární sport a tomu cyklistovi by se tam prostě taky jako hodilo, máte tolik a tolik tréninku a tak dále, jo? Že by to nemusel být už jenom čistě ten, ale to je jenom moje. Nebo co by se mi jako ještě líbilo, tak můžu poslední, tak ještě větší konektivita, co se týče vlastně sdílení dat. Ta představa, kdybych se mohl třeba zobrazit přímo v Garminu, ať už data o mých přátelích jako z Garmin Connectu, a nebo ze stravy, což si myslím, a tam by musela by potom vzniknout asi nějaká spolupráce. Musel být cooperation, no. No, takže tam je to trošku složitější, ale aspoň z toho Garmin Connectu, že by vlastně si mohl zobrazit třeba tvoji aktivitu přímo v hodinkách, co si myslím, že je potom jako super. No, bych si mohl zobrazit třeba, kolik má naběháno za týden, nebo takové to vlastně v rámci. Jeho to strašně zajímá, protože teď začal něco dělat a všechny stalkuje, takže. Ne, třeba teď se to dá v rámci nějakých challenge. Když si vlastně vyzvete nějakého přítele, tak tam máte, myslím, počet kroků, takovéhle challenge, ale třeba když bych mohl sledovat, jako, jak si vedou mý přátel, co se týče nějakého průměrného tempa za týden, průměrných vystoupaných metrů, průměrné vzdálenosti, tak si myslím, že by to bylo hodně super, protože lidi jsou jako tohle, prostě lidi motivuje. Tam zas narážíš na to, že kdyby si mohl zobrazit ten trénink, tak oni by to museli nějak okleštit, protože nemůžou zase říct, že si můžeš zobrazit trénink kohokoliv s mapou a takové, protože už ho můžeš nějakým způsobem lehce stalkovat, jako fakt stalkovat. A tak ono to jde v aplikaci, tak proč jako ne zase? No jako ono to jde v aplikaci, ale jaký to musíš povolit, takže je to takové, no nevím. Nějaké úplně základní data pro někoho, komu to povolíš. Milý Ježíšku, letos by si k Vánocům přál jednu jedinou věc a to je to, abych v rámci chytrých funkcí Fenixy 7 měly hlasové zadávání. To by se mi hrozně líbilo. Mimochodem, třeba Apple Watche to mají, někomu si to může zadat jako úplná blbost, ale je to super pohodlné, prostě vám někdo napíše. Takom současně vlastně v Garminu máte možnost nějakých uzavřených odpovědí, které si předvolíte, myslím, že jich je 5, se mi zdá. Myslím, že 20 nebo. Jo, ještě víc? No, tak jako jejich víc. Já mám iPhone, takže k tomu nemám přístup. Takže jakoby, je tam nějaká možnost reakce, ale já bych prostě potřeboval jako otevřenou odpověď, to znamená jako fakt jako nadiktovat do hodinek, co chci přesně odepsat, odešle se to tomu člověku, pokud prostě je v dosahu telefon, který zase je připojený na internet, to by byla jako těžká paráda. Tak a já bych si přál od Ježíška to, co jsem myslel, že řekneš, a to je vlastně klávesnice. Jako nemusím mít hlasové zadávání, ale aspoň možnost odepsat to, co chci, pomocí nějaké jednoduché klávesnice. Jo, já jsem začal ťukat na displej, ty vole. No právě, to se dostáváme k tomu, že kdyby si chtěl. Ale ne, já jsem to chtěl propojit s tím tvojím, nech mě domluvit, já jsem to chtěl propojit s tím tvojím nápadem, s tím joystickem. Ten joystick by tam byl strašně super, protože tím joystickem bys byl rychlejší a udělal by si ping, ping, ping. To bude strašně a kdyby tam byl našeptávač, tak to prostě jde. Jo, takže za mě, kdyby tam dali aspoň nějakou možnost prostě odpovědi, jako fakt, že si to naťukáte sami,
tak by to zase bylo o něčem jiném, ale jako možná. Já bych ty hodinky prostě udělal otvírací, že otevřeš, máš tam prostě klávesnici, napíšeš si to, že pak je zase zavřeš za to. A to už jsme u Jamesa Bonda někde, ne? Já si myslím, že klávesnice je náročnější než hlasové zadávání. Kdyby prostě vytvořili jako dobrý algoritmus pro hlasové zadávání, implementovali to tam, dali tam prostě mikrofon, myslím si, že je to jako jednodušší, než vymýšlet jako nový způsob, jak ovládat klávesnici. Ale to zase prostě narážíme na to, že když bude mikrofon, tak může být potom prostě LTčko, pak může být tohle to a potom by ten Garmin ušlapali, kdyby tam dal jednu takovouhle chytrou funkci, tak oni by šli a chtěli všechny, jo, prostě, takže tak, no. Tak jo, tady toto video bylo takové hodně o tom, co bychom si přáli, co si myslíme, že by tam mohlo být, ale co si myslíme, že bychom tam chtěli, ale víme, že by to tam, že tam asi pravděpodobně nebude. Takže to bylo takové jako naše, řekl bych, přemýšlecí video. Popovídali jsme si dobře. My jsme se vlastně bavili o tom, že v tomto videu můžeme říct úplně jakoukoliv blbost a nebudeme chybovat, protože to je všechno jenom jako nějaká forma predikce. Tak jo, pokud se vám toto video líbilo, tak budeme rádi za jakoukoliv formu podpory, je to like, komentář, odběr, sdílení, nebo také zvoneček, který vás upozorní na jakoukoliv nové video. Víceméně, pokud vy máte třeba nějaký tip, který byste nám napsali, co byste si přáli ve Fenixu 7, nebo nám napsat, že jsme řekli nějakou blbost, tak to absolutně nejde, tak za to budeme strašně rádi, protože u tady tohoto si to přejeme více než kdykoliv jindy, protože si myslím, že tady těch reakcí může být opravdu hodně, hodně konstruktivních komentářů, které by nám ještě otevřeli oči, co víc by tam mohlo být. Tak jo, dole v popisku potom najdete odkaz na video, kde se právě rozepisujeme ohledně toho, co by mohlo být ve Fenixu 7. No a to už je z naší strany skutečně všechno, tak se mi mějte hezky a čau čau. Mějte se hezky, sportujte a Garmin je teď pro tebe. Ten správný čas na vydání sedmiček je teď.